Čau, já jsem Dave, DJI právě vydalo novou aktualizaci, kde by měly být gyrodata, takže to půjdu otestovat. Mělo by to fungovat na videa, které jsou točené ve 4K, 4K 3 od 25 snímků až do 60 a potom na 4K 16:9 100 až 120 snímků a mělo by to být na Field of View Wide. Zajímá mě, jestli to funguje i na jiné rozlišení, takže si udělám taky malinký testy a porovnám to schválně s interní stabilizací, která tam je, jestli to v Gyroflow vlastně bude vypadat líp. Jde mi hlavně o to, že já když vozím na koptéře NDčka, tak ta interní stabilizace je fakt špatná. Prostě ten obraz je takový strašně rozsekaný, vyklepaný a prostě to vůbec nevypadá dobře. Takže jsem to doteď řešil tak, že když jsem natáčel třeba nějaký drifty, co mám na YouTubeku, tak jsem tam dal tady ty NDčka a gyrodata jsem si vybral z koptéry, ale ta paměť v tom dronu není tak velká, bylo to fakt jako peklo, protože vždycky lítáníčko, pak připojit dron ke kompu, stáhnout, vymazat a znova, stáhnout, vymazat a znova toto, takže peklo. A doufám, že tady to bude už jako vyřešený a bude to v tom videu a těším se na to, jdu lítat a uvidíme. No, tak to je zajímavý, já jsem nahrál 4:3 a dalo mi to, že ten obraz nemá ty data, ale podle té kamery by to mělo mít ty data. Takže zkusíme tam, kde jsem nahrával 120 fps. A tady ku podivu ty data jsou. Když teda vypnu tu stabilizaci, což je... Jo, tady. To kinkla jak svině. A tady to docela sní. V začátku toho, kde jsem stabilizoval těch 120 fps, tak se to trošku šejkuje. Ale jinak mi to přijde dobrý, oproti tomu, když to je nestabilizovaný. Jinak nehrál jsem se tam vůbec s barvama, že bych to dával do nějakého jako DCN-like modu a pak to dobarvoval. A ani jsem teda neřešil shutter speed, fakt jsem si jenom řešil to, v jakém to bude snímkování. Proto těch 120 fps jsem točil jednak u 120, protože jsem mi to jako, jsem zapomněl to měnit, že jo, a pak bych to stejně zapomněl měnit zpátky, takže by to vypadalo hrozně. Takže to jsem jako vůbec neřešil. Teďka tady nahraju video, který je v ultrawide. Nic to nenašlo, a teďka tady mám ještě ve standard view. Taky nic. Tak jo, DJI nesklamalo, funguje to tak nějak jako na půl. Udělal jsem jenom jeden záběr v 16:9 a to bylo proto, že jsem chtěl testovat těch 120 fps. A ten jediný byl stabilizovaný. A ty ostatní, které byly 4:3, tak to nenašlo gyrodata a zkoušel jsem i různý Field of View a ani v tom správném, v tom wide, tak to prostě nenašlo. Zopakujeme nějaký fore, jestli s tím má někdo stejný problém. A jako upřímně nechci gyrodata jenom se formátu 16:9, že jo, chci 4:3, ať to má pořádný jako rozhled, takže... No, nejsem z toho úplně nadšený, zatím teda uvidím, jestli jsem někde neudělal chybu, ale fakt jsem si to jako dvakrát všechno kontroloval. Takže budu muset dělat nějaký další test, ale z toho, co jsem viděl, ten těch 120 fps, jak to udělal z těch 16:9, tak to vypadá jako fakt pěkně. Takže super, ale ještě by to chtělo trošku doladit, takže možná budu muset natočit ještě jedno videjko, kde se na to podívám. A případně mi napište do komentářů, jestli jste se setkali s něčím podobným. A snad to jako DJI nějakým updatem brzy vyladí, protože jako tam je velký potenciál, ale zatím jako, že by to za něco stálo, si říct nedá. To zatím jako mám větší důvěru v tom, v té interní stabilizaci, ale jako aktuálně stejně ty ND filtry nemůžu použít na to, protože to je hrozný, to jako, to tam, když tak dám nějaký taky záběr, to vypadá a to je peklo. Takže tím chci říct, že aktuálně den po vydání té aktualizace to je úplně k ničemu. Aspoň na drsný freestyle. Možná na nějaký jako plynulejší cinematic by to bylo dobrý. Nevím, netestoval jsem to na to. Ale k tomuhle je to asi k ničemu, no. Zatím. Tak snad to bude dobrý. Zvaně, pokud máte nějaký tipy, co jsem mohl přehlídnout, nebo
jsem udělal špatně, nebo jestli víte o něčem, tak mi napište do komentářů, abych si to třeba líp nastavil, nebo testoval plynulejší lety, nevím. Tak jo, díky a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čus.